Takže zdar lidi, vítejte u dnešního dalšího vlogu. A je to vlog o tom, jak prostě jsem se přišel ze školy. Já to furt točím, když přijdu ze školy, protože jindy asi tak ani nemám čas přes ten den. Protože prostě jsem ve škole, co na tom nechápete logického. Na volnej zase, ty vole, máme asi 8 hodin dneska, čtvrtek, prostě vyjde vám to v pátek. Teda doufám, ať se nic neposere. Jo, že můžete tyhle taky sledovat prostě to video, už vám vyšlo, jak jsem vám říkal včera už, teda dneska, jo, včera, prostě dneska, včera pro vás, dneska pro mě, jo, takže už vám vyšlo to Knedlík z Turoby babica parodie, má to docela i úspěch za noc, no, nemáš to takový úspěch, čekal jsem větší, jakoby, počet zlídnutí, ale to prostě nic nevadí, to je jako normální video třeba nemají ani 30 za noc, tohle má skoro 40 za noc, takže je to v pohodě. Skoro 40 zlídnutí to má, takže to je v pohodě, a to jsem to nahrával asi v 6-5, takže se to nebylo tak jakoby brzo, aby se na to každý mohl podívat. Tak jsem to točil, řekněme, 3 týdny zpátky, měl jsem 15 000 zhlídnutí a teď už těch zhlídnutí, měl jsem prostě rovných 15 000 a teď už těch zhlídnutí mám 17 215. Tyhle, to zlínutí roste strašně, protože já fakt nechápu, jako kde se to bere. Protože jsem třeba vydal videa, který fakt ty dva za tu dobu jsem vydal se 4 videa, ale ty, jakoby do těch 2000 prostě tu sledovanost neměli. Chápete? Když vydám video, tak má třeba 100 průměrně, 90 průměr, to by to by šlo. No a to nevím, kdo by se nasbírali 2000 za 4 videí. A ono jasný, že se každý, třeba někdo půjde a koukne se na to starší a pak zase půjde a někdo se přehraje zase nějaký starší, který prostě nemám těch nových, na který kontrol. Nahoře vidíte ty zlídnutí a tady vidíte odběry, 156, se to ještě neaktualizovalo. Tady vidíte ten knedlík z Turoby, tu babicu, tu parodii. No a vidíte, tam docela hodnocení, 7 lajků, 37 líbí, 1 nelíbí a nějaký komentář. Určitě bych tu parodii další nikdy, mám možná už myšlený co tak trošku, ale je fakt, že tohle babicu jsem plánoval od jara minulýho, takže skoro 3/4 roku, no to určitě no. Takže 3/4 roku, vole, tohle video prostě bylo vymyšlený, řekl jsem si, že to nikdy natočil a tyve, dneska škola úplně na píču, nesnáším, vole, dějepis, nesnáším pak tyhle předměty dějepis a fyziku. Fyzika je z ohledně důvodu, že je úplná pičovina, že vole nějaký pičoviny, co prostě nevyužijeme, ten dějepis je to samý prostě, k čemu bude, vole, kdy vládnul Jan Lucemburský nebo takový ten kokot, vole, k čemu mi to kurva je, vole, víš, jako já se snažím nemluvit prostě, sorry, jako já se trošku snažím, ale prostě to mi sere, jako když, vole, posraný učitele, vole, spíš ne, vole, ministerstvo školství, vole, k čemu nám to bude, kurva, to. Já hele, teď koukám, že už se mi ten jeden odběr aktualizoval, jak jsem asi aktualizoval stránku. No lidi, ještě jsem vám chtěl říct, protože tenhle týpek mi taky jakoby zmínil ve videu, tak já ho taky zmíním. Perto Maspera LP, tyhle dlouhý název, jako, že cože. Prostě se koukněte na jeho kanál, už dřív točil se mnou nějaký vlogy a můžete se kouknout, dřív točil vlastně na svůj kanál, ale prostě jsem to nějak vysral, nevím proč. No tak prostě založil si nový kanál a můžete se kouknout, má to v popisku teda, on mě taky jakoby zmínil. Ok, tak já se vám to tady ukážu. 14 odběratelů prostě, má tam jedno video, takže se na to když tak podívejte, on časem něco možná vydá. Jo, takhle to máte, máte to v popisku, to video tam je, když si dáte video, ono tady není v té aktivitě. No nic lidi, já za chvíli si půjdu ven, že jsem vám chtěl říct, že teď právě jdu ven, protože jsem si stáhnul takový geocaching, geopičoving. Takže to jdu ověřit, takže se mějte. Lidi, absolutně nevím, kde to může být. Chodím už tady tak 15 minut v kruzi. A ten kruh je tak 3 metry, jakoby má prostor, prostě nechápu. Přesně, můžete se kouknout, teď vám se někam prostě hodil takový screenshot, kde vidíte polohu, že jsem byl přímo u toho. Jednu chvíli jsem byl přímo na tom a neviděl jsem to prostě. Na stromech ne, protože tady nade mnou je hodně místa, takže nevím, kde by to kurva mohlo být. Já se s ním snažím tak neklepat, protože minule jsem s tím klepal jako svině. A nevím, kdyby to mohlo být, ale myslím si, že kdyby to někdo ukradl, tak to mají GPSku. A je blbost, že by se jako mi zobrazovala poloha furt tady. Takže nevím, kde to může být, kurva. Chtěl bych vědět, co to je za píčovinu, kdo to vymýšlel, kurva. Já jsem kvůli tomu musel jít ven, ty vole. Nevím, prostě jako tady chodím, už bych řekl, že tady někde to prostě musí být.
tady na tom místě, kde stojím teď, tady prostě. Bez GPS bych to nenašel ani piču, kámo. Já jsem tady chodil už tak 50 metrů okolo. A myslel jsem si, že to tam je prostě, ale nebylo to tam, takže já si myslím, že bych to nenašel ani ty vole, kdybych prostě tam měl mapu jenom ten bod a nenašel bych to, já to musím mít prostě GPS, ty vole. Jdeme hledat dál, mám svišť a kozu, když to najdu. Lidi, mrdám na to, zkusím pak ještě někdy najít v tom městě, ale teď na to mrdám, protože vole, fakt nevím, kde to může být, kurva. Ještě se sem ještě někdy půjdu kouknout, ale seru na to teď, takže jdeme domů. Lidi, tak jsem zvenku teda, jak jste viděli nějaký sestřížek menší. A mě teď ještě napadlo, že ten Valentín za chvílu, a to asi mrcám, víte co, si koupím něco pro sebe, si koupím nějaký dáreček pro sebe, tak pro kolejnou bych to kupoval, ne, pro sebe, huh? No nic, my ve škole máme nějakou trapnou, vole, valentínskou diskutéku, hrajou tam, vole, nějaký, vole, Justina Bobra, takový sračky, cíplý sračky, prostě tam hrajou, vole, takže nevím, jestli tam půjdu, ale možná jo, možná ne, uvidím. A další jaký pičovinou okolo tohohle. Tak jo lidi, já se tam asi rozloučím a musím dát poletku, musím to rychle ukončit prostě, doufám, že se to přeseká to nahrávání, já to tady nevidím. Tak se vám rozloučím, pokud se vám toto video líbilo, hodně to video like, já se vám rozloučím a určitě čau.